Žehnám vašemu domu. Jindáčko, Dášenko. A pane farářu, proč sněhem a ne vodou a ještě svěcenou vodou? No, protože sníh je... Je taky zhůra daný? Je taky voda, že jo. Masopust není jen církevní svátek, ale byl zařazen do církevního kalendáře, takže jeho termín se určuje podle Velikonoc. Odehrává se před popelační středou, která zahajuje před velikonoční postní období. A protože Velikonoce jsou pohyblivým svátkem, může být masopustní neděle různá. Pane starosto, žádám vás jménem moci světské i duchovní, abyste nám povolil našemu průvodu doprovodit nebožku Basu po Židině na její poslední cestě. Duše masopustního průvodu v kašařské obci spod Buňávky v Hostašovicích paní Marta Rýdlová přivedla všechny zúčastněné před hasičskou zbrojnici, kde, jak jste slyšeli, požádala pana starostu Zdeňka Kellnera, tedy spíše v tomto případě potulného faráře, o povolení průchodu masopustníků obcí. Jeho odpověď nemohla být jiná než tato. Jo, vážení přátelé, já vás tady všechny vítám a samozřejmě povolení vám dávám. Děkuji. Jenom bavte sebe, bavte lidi, jenom na sebe dávejte pozor. Cesta je dlouhá, nástrah je spousty. Abychom potom večer v 7 hodin v hospodě na hřišti mohli tu nebožku Basu vyprovodit na té poslední cestě. Takže ještě jednou všechny vás tady vítám a myslím si, že můžeme s masopustním průvodem začít. Hudbo, hraj! Jdeme na to! Ano, i naše reportáž nebude končit jinak než právě o ním pochováváním Basy, které se v Hostašovicích děje v době, jak se správně má, tedy na následném večerním končinovém bále hned po rozdání pozvánek, které se děje v rámci tohoto putování Maškar po obci. Organizátorem akce byl samotný obecní úřad s pomocí hasičů. Jelikož naše kamera byla přítomna i jiných masopustních průvodů v našem televizním mikroregionu, musíme před Hostašovany smeknout, protože nikde si již po rozdávání pozvánek netroufnou pochovávat Basu v ten samý den a děje se tak třeba až následující týden. Zkrátka, kašaři mají festovní kořínek. Basa se tedy vozí dědinů na povoze od rána a doveze se až do hospůdky na hřišti, kde ji pochovají. Povoz táhnou již letití pamětníci. Sahib a Zarina. Zarina. Který to vlastně za to zodpovídá, za ten tah na bránku nebo na ten masopust? Ten je starší, no. Ten pamatuje, jo? Ten pamatuje všechny masopusty, co jezdíme. No. Mm-hmm. Letošní hovodění medvěda po dědině, jak si po svém Hostašovjané již tradičně nazvali masopustní procesí, se účastnila asi 40 pochodníků, jejichž počet se nezměnil ani po absolvování celé akce. A to i přesto, že se začalo o 9. ranní a o 9. večerní vše končilo. Jak je to možné? Účastníci jsou většinou ti stejní, většinou mladí lidé, kteří průvod absolvují již po několikáté a tak tedy ví, jak se svou tělesnou stránkou naložit. Nic se totiž nemá přehánět, no a také výborně spolupracují a soucítí s pochodníky místní občané, kteří vedle hostašovské tekuté stravy nabízí také vydatné množství něčeho k zakousnutí. A to opravdu v různorodém servisu, který láká k neustálým ochutnávkám. Dneste se tam na dvůr. Hlad? To nikdo nechce. Servis koštování se léty také vyvinul k dokonalosti. Už si zvykli, že nedrží
nedrží ty táci všechny plné těch dobrot a laskomín, nedrží v rukou, ale nakysají si vždycky nějaký stoleček, to je pěkné. A jo, já to hodnotím kladně. A co říkáš na to, že medvěd neustále z toho všeho ztrácí hlavu? No, protože on byl zkoušet statiku domu, jestli ustojí, když se to... Aby tam nezapomněl hlavu. No, že ztrácí hlavu, to nevadí. Důležité je, že nestratil tělo. že vydržel. Jo? To je jediný medvěd, který vydrží celou dědinu. Když nechci zhazovat ostatní medvědy, jo? Ale prostě... Tonda, to je... Dobře vyšlechtěný druh. To je medvěd. Jo, ten ano, jak se ho dlouho museli šlechtit? Já nevím, kolik let jsme ho šlechtili, kolik může být let. A i křížili, že? S různýma předešlýma medvědama. On je sportovec, jo, a sportovci taky hodně vydrží. Má fyzičku, maluje, od toho má ruce pevné, jo, po žebříka hlozí, takže... Já si myslím, má tu správnou hosašovskou krev? Určitě, že má. Jak jsme již uvedli, někteří účastníci již leccos zpamatují, i když jsou ještě mladí. Jdeš? Pokolikáte? U páté. Takže ty jsi musel být jako dítě tady vlastně, že jo? A nenechává to po tobě nějaké následky za 5 let chodit každý rok v Hostašovicích v průvodu? Se z toho stala tradice, tak možná, tak jediný následek. A co tě na tom baví chodit? Neřekl jsi si jedenkrát, já už na to kašlu? No, zaspíváme si, zahrajeme si s kamarádama, spokojení. Že pohoda? Pohoda, ano. Samozřejmě, že se zde našli i takoví, kteří zažili v roli masopustníků svou premiéru. Takže vy jste na plavi? Jste čerstvé? No, ne, čerstvé, ne, 5 let. 5 let? Aha. A nikdy jste tenhle to neobsahovali ještě zatím? Ne. No, jak to se provádí? Byli vždycky zrovna někde pryč. Aha, takže tentokrát. A co si o toho slibujete? To bychom taky tak, rádi věděli. Že se poznáme s nějakými městskými lidmi konečně. Super, výborná odpověď. Tak to má být, to znamená ta občanská sounáležitost, jestli se nemýlím. No, poznat ty lidi tady. No a nyní si posvěťme na 3 aspekty, které letošní vodění medvěda po dědině výrazně obohatilo. Tím byla přítomnost postavy masopusta, kterou stvárnila paní starostová. Tato figura je často opomíjena, ale v průvodu má své opodstatnění, protože symbolizuje druhý konec našeho života – smrt. Někdy bývá maska masopusta centrální postavou. Jeho kostým je zhotovován ze spousty barevných ostřižků látek. Čím pestřejší, tím lepší. Na hlavě mívá vysokou čepici či klobouk, hojně ozdobenou mašličkami či jinými proprietami. Role masopusta končívá špatně, většinou oběšením nebo utopením, případně jinou formou smrti. To se však tomu hostašovskému rozhodně stát nemůže. Ono bude masopust. Já jsem vymytač zimy. A masopust, takže vy budete mít masopusta? To se nevidí. Sice neposlámového, tak no to, co mají v tom humpolec? Nebo... Počkej, to já musím hlínsko. Já mám takhle. Ještě. To bude tak? No ne, tak to je ještě, fajn. A ještě tady to patří k tomu. Máš fajn suky? No, protože masopusta každý zapomínal teď, jak jsme točili. No, no. A já jo? Není já se s vámi. No, ale nemusí být, masopusta nemusí být. Dalším důležitým fragmentem v letošním roce byla účast velice kvalitních hudebníků tvořících jeden celek, i když běžně spolu nehrají. Bylo to vlastně sbíraníko z různých míst našeho regionu, ale co mají organizátoři dělat, když od dob místostarosty Pávka se nedal dohromady v obci nějaký ten masopustní šraml. Že prý máte být sbíraníko, to znamená. Ze Závišíc, ne? Kopřivnice, Štramberg. Kopřednice, Štramberg, Příbor. A odkud vy, chlapi? Chlapi, Příbor. I přes tento handicap nesehranosti hrála muzika opravdu od podlahy. Tím třetím aspektem byla postava cikánky, kterou stvárnila Marta Rýdlová. Této nejenže opravdu slušelo a nejednomu chlapovi zamotávala šišku, ale svou všude přítomností a aktivitou byla nepřehlédnutelná. Vybírala dary na večerní pochovávání basy od
občanů, které ukládala do povozu a též byla kontaktní osobou mezi medvědem, muzikanty a navštívenými sousedy. To máte na cestu. Tak to máte, kdybyste něco potřebovali si koupit. Do vozu. Jana tam má ze zadu takovou... Myslím, že ještě nějaké... Nevěř, to dáš si? A jsi krásná? Jo, dám. Nemůžeš pořád jenom nést, pak tam tady vydržíš. Nemohli jsme zapomenout také na postavu faráře, který v součinnosti s maškarami nazvanými kužely řídili provoz na hlavním tahu obcí a svou píšťalkou popoháněli průvod vpřed. Byly kužely na tento úkol připraveny? Tak to chci vědět, jak to bude fungovat v praxi. Máte to vymyšlené? Půjde průvod a co vy uděláte? No teda, to je dobrý teda. Takže průvod třeba může mezi vámi kličkovat, může se učit vlastně slalomovat. No tak teda, zkrátka o dopravu v Hostašovicích je postaráno. A tak se i stalo. V kombinaci se záchodovou štětkou v ruce starosty v roli regulovčíka je nešlo neuposlechnout. Nemáme tolik času. Počkej, já to zreguluju, jo? Výražti zvoní, zvoní a čeká mě v márnici Vrcholem a zaslouženou odměnou masopustního průvodu byla tradičně poslední zastávka v takzvané ulici smrti. Proč se jí tak říká, není třeba komentovat, když vezmeme v potaz, že se k tomuto stanovišti dostanete až po 6 hodinách putování obcí. Dožít se jí je pak opravdu za odměnu. Takový servis se jen tak nevidí. Vedle super občerstvení se 3 hodiny stylizovaly do atmosféry právě probíhajících olympijských her. Co to je? A dneska to dneska... nejelo, no. No nejelo, no. A tak... Kebolky tam byly normálně. Rusle pryč, rusle pryč, dát lyže a byla jsme třetí. No ne. Ona je Sáblíková, no blbě to, no blbě. Já jedu zítra. No, tak to má být. My dneska hrajeme hokej, sportujeme, hrajeme co hokej. Co to bude? Co si ano, vy jste se vlastně vrhli na olympiádu. Ano. Tak to, no, to mají. A tady mají aj pivečko. Výborně. A kromu je zima, se může zahřát. Tady se budou kurata ještě opekat. Pivová, samozřejmě. Jo, pro důchodce a jino jo, místo topitka. Pivečko, no jo. Ti hokejisti. Představme si ty, kteří takto zodpovědně bez jakýchkoliv finančních příspěvků sami obci dělají takovouto nádhernou reklamu. Horáci, Graňáci, Maňáci, Davidí a Indrákovi. A navíc z lásky a sympatiím k tradicím. To nepotřebuje další komentář. Tak tedy přejeme dobrou chuť. Ale tady to udělalo žbluň. Žbluň! Ježiši Maria. Medvědovi až spadlo se z toho. A medvědy už se z toho potí, z toho jídla. No. To už je přepečené a tady se aha, to nemůže dát. A tady pod tím alobalem je co? Taky šteplíčky. No tak já musím zkusit tohle. Oni, no to jde, budou. No. Pardon. Domluvíte se dopředu, kdo co dělá, nebo ne, už je to za ty roky, ne. Už je to jasné? Už to máme tak, jakoby, že každý ví, co má dělat, nebo že to tak bude. Mm-hmm. Já už jsem všechno měla, já už nemám místo. To je fuška tady. To je fuška, no. Říkám, to my v kriminále nemáme. Dneska ráno někdo vstával dřív? To ani ne. Spíš se to už den předem, že? Peče se den předem. Maso se chystá den předem. No a polívka se vaří den předem. Guláš, já si ještě přidám. A dneska ráno už jenom takové to poslední občerstvení. Něco na stůl, jednohubky a podobně. Neotravuje vás už to každým rokem stejně? Ne. Těšíme se na to. Račte, vemte misky. Na kulaš k Martinovi. Všechno koštovat. No, ale tady to a ty prosím domácí, to bude za 10 bodů. A ty lavičky jsou taky domácí.
Pořádně. Většinou se to vždycky stačilo spotřebovat. Většinou, co se nesní, tak musíme snít my. To se jinak nedá udělat. No, přece to nevyhodíme. Jedno je fakt, že tady už pak nestíháme jít do hospody na ten slavnostní obřad. A že to vlastně tady se všechno uklídí a dojí. A jsme tady už potom sami sousedí. A nyní ukončíme naši reportáž již s komentářem. Přesunuli jsme se do hospůdky na hřišti, kde svou pouť obcí zakončila oplakávaná basa. Zde se již dostavili jen skalní pochodníci, kteří byli opravdu ze skály. Přesto si utvořili přizvaným sousedům skvělou show podpořenou povídáním o tom, co se v obci v uplynulém roce událo. Z toho vybíráme. Poslyšte nyní, vážené lidičky, co rok minulý se událo. Nejsou to žádné srandičky, jak by se nám všem zdálo. Na obecním úřadě udály se změny personální. Podařilo se nám najít ekonomku ideální. Mladá, šikovná, radost se podívat, paní Rydlová může v klidu důchodu užívat. Též na postu uklízečky výměna se udála. Konkurs kosmetičky podlah naša Daša vyhrála. Na obci to chytá grády, všecky vzala do parády. Starosta se na záchodě otočit bojí, Dáša mu furt za prdelí s hadrem stojí. Stavební práce se poněkud zpozdily, objevil se totiž problém nemilý. Jablkem sváru stal se přes potok most. Stavební firmě se nezdál pevný dost. Teď má nosnost i rozměry takové, že nespadne, i kdyby přejeli z Krymu Rusové. In slivovicus veritas funus bonus stocus plastamus. Děkarlum, lomcovarlum, omnius, pomicharum, opiasum, majorus F. Fortissimus blujos. Závěrečné potřísnění basy hajzlík štětkou osud basy a tím i letošního ročníku spečetilo. Nezbývá nyní již jen, než se těšit na příští rok, kdy maškary kašařů a velice vřelí místní občané utvoří onu neopakovatelnou atmosféru vycházející z lidových tradic Kravařska. Pro Hosašovský obecní kanál 209 na poštvrté. Zdraví vás, kosmetička podlahových krytin, Daša z Durs.